Ještě než začne samostatné video, tak u tohle videa probíhá giveaway o 3x20 eurový kupon na mince, takže pokud byste chtěl zapojit, zanech tady komentář, like a odběr, komentář je hodně důležitý a teď už jenom stačí čekat a mít štěstí. Good luck všem a jdeme na video. Zdravím všechny milovníky metinů, vítám vás u dalšího herního videa na tomhle kanále. Dneska podíváme na Netherworld. Netradičně tady začínám z jejich webových stránek, jelikož tady přidali už od prosince, bohužel to točím trošku později, tlačí mě čas a bohužel to úplně nestíhám, ale pokud byste hráli náhodou na Netherworldu, tak se přihlašte na web, klikněte tady na dobít účet a tady dole máte adventní kalendář, kde si můžete každý den vyloupnout jedno okýnko a dostanete přímo do item shop skladu odměnu. Ale nevím, jestli to můžou hnedka všechny nový účty, nevím, jestli tam nemusíte mít něco málo na Xpenny, ale to rozhodně zjistíte. Tak jo, já už se tady nacházím na serveru, jsem tady na Netherworldu a přemýšlel jsem, jakou postavu si založit. Nakonec to vyhrál Ninja, jelikož Ninju moc často nehrajou na serverech, většinou je to Var, Sura, jsem tam šaman, pokud tam je nějaký dobrý balans vlastně PVMkovej, ale vzhledem k tomu, že tohle je takový to polský SF-ko, takovej ten prostě metin, kde moc nezáleží, jakou postavu hrajete, tak jsem si zvolil Ninju. Navíc jsou tady proměny, takže si myslím, že by ten Ninja mohl být i docela srandovní. Každopádně tahle série bude probíhat jenom na druhém kanále, na Ilnar Plus. Na Ilnar bych chtěl dávat prostě jenom takový důležitější videa, nebo nechci to nazvat úplně jako důležitějšíma videjkama, ale prostě takový nějaký série vedlejší bych si chtěl točit tady na tomhle druhém kanále. Já si tady tyhle všechny věci přeskládám dozadu, máme tady i truhlu učedníka, kde dostaneme teda vlastně, dáme si sobíka klidně, dostaneme peta a elixíry, super, to si tady všechno si to tady přehážeme. Chtěl bych tady udělat nějakou sérii, jak říkám časově, nevím, jak mě to úplně vyjde, takže neočekávejte nic zázračného. No, co já jsem si všiml a četl i na Discordu, že kluci přidali, kde to je tady? Kluci přidali vlastně to teleportování na ty bose a na metiny, že to přidali, že to může každý mít za free, pokud si to vybavuju správně, můžeme se tady portit mezi bossem a mezi metinama. Nevím, jestli má smysl, usekám je já? Jo, asi bych je usekal hnedka v levelu 1, ale nemá smysl se teďka s tím nějak extra trápit. Dostaneme tady nějakou vlčí kožešinu a začárko. První věc teda, co bych začal řešit, je určitě kouzla, takže zničíme tady pár metinů, dáme si tady automatický útok, ať nám to tady hezky jede. Jak říkám, Ninju Lukaře jsem fakt dlouho nehrál a dáme si díkaře. Nevím, jestli tady je na něčem PVM balance, takže když si dáme do všech, jo, jasně klasicky budeme muset dát relok nebo se portneme, takže já dám rychlej relok. Tak, už jsem zpátky, všechny kouzla na G1, akorát jak říkám, nevím, jestli tady něco je, poškození dovednosti 1,3%, takže tady nějaký PVM-kovej boost tady bude, což je nice to see, nevím, jak za Ninju si ty kouzla tady mám dát. Tady nás teda nic nezajímá ve Včku, v Cčku si budeme rozdělovat, budeme to dávat do síly, i když by se Ninja měl dávat do pohybu, pokud jsem správný metinář. A vrhnul bych se hnedka tady na tu metinologii. Já bych to nějak jako extra neokecával, žádný SK tady nemám, takže ten damage a tak podobně to bude trošičku zdlouhavější možná. Tady nám padají na toho mazlíčka, ty expy. Jo, super. Nevím, proč nám teda tady padají takovéhle věci, které jsou úplně nepotřebné, ale OK, je to začátek. Tohle funguje jak? Když si to jako nasadím, tak už nám to dává, nebo to dává automaticky. Bylo by dobrý to nějak aspoň zjistit. Kam se mi dal ten pet? Já vidím, že tady teda mám sobíka, ale doufám, že teda toho peta mám. A budeme to dávat teda asi zatím do příšer, i když ona tady je i průmka, že někde. No mohli jsme tu průmku, ale ono to je jedno z začátku. Je to úplně jedno, protože se k tomu dostaneme. Tohle jsem nechtěl, tohle jsem si chtěl otevřít. Otevřeme si tady ty metiny smutku a jo, on je tady někdo je tady zrovna farmí. OK. Žije, jasně. Oni tady měli tu proměnu, že lidi, ale oni to tady vantapujou. Vytvoření proměny, ono to určitě něco stojí, 500 000 yangů, což momentálně nemám. A on mi to tady všechno mi to tady vyžral týpeček.
Jo, on tady zrovna farmí. No, což je trošičku škoda, že tady je globální cháčko, protože já jsem teďka třeba přišel a nemám šanci si zadropit, tak jsou na tom spely. OK, spelama beru docela hodně, ty jo. Spelama beru docela hodně, i když oni jsou na G1, no, takže oni ty spely by měli brát hodně. Ale koukám, jestli nám tady nepadá nějaký pruty nebo něco, z čeho bychom získali Yangy. Truhla zesilovačů, teď si přesně nepamatuju, co z toho padá. Jo, to jsou kritický a průniky. OK, tak budeme to tady nahánět, budeme tady nahánět i ty bose. Já jsem ten úkol už splnil. Zbývá 0. Ne, zbývá 3, jasně. Jasně, to je 0, jakože rozumím. Zbývá lov, 10 medvědů. OK, medvědi lezou, myslím, z desítek, pokud se nepletu. Chtěl bych tu sérii prostě držet takhle nějak, jako nějak extra to stříhat, samozřejmě, pokud prostě se někam budu přemísťovat, tak jasně, tak to tam prostě nebudu dávat a střihnu to. Nice, metin se mi už tady spavnul. Přemýšlím, z kterých metinů běhají medvědi obyčejní. To budou možná až ty desítky, metiny boje, protože tady z těch koukám, že to jsou sami divočáci a vlci. Ale ono to i tak, to furt XP, vzhledem tomu, jak malý level jsem. Tady ty runy budu klikat. Počkej, já jsem tady viděl metin, je dobrý. A přijde mi, že ten ninja se trošku tak jako hejbe do toho metinu, což mě trošičku štve. Jde to nějak rychlejc, je tady koš nebo něco? Koš na předměty, jasně, všechno to tam nahážeme. Jo, ono to tam musíme dát takhle. Odstranit předměty. Yes. Fko, čauko, už mi tady píšou lidi nějací. Protože dal jsem si jméno Ilnáros, tak někdo mě asi poznal, takže zdravím tě, čau, zdravím tě ve videjku. Třeba zrovna ty budeš ten šťastlivec, který vyhraje DMK. Tak, první metodologie je za náma, super. A já bych se rovnou pustil do té další, což jsou metody boje. Ty by tady teda měly být. A medvědy tady už nějaký vidím. Za další účet s můj referál dostaneš na 24 hodin bonusy. Není potřeba, díky draku. Ale cením, že si tady všimnul novýho hráče a snaží se mu takhle pomoct. Lov se nám teda splnil, to bylo kurňa rychlý a padají nám tady teda nějaký ty klenoty, které se tady budou pak odevzdávat tady v srdce bossů, ne, tady v drahokamech se to odevzdává, klenot utrpení, jasně, a tady když dáme odevzdat, tak tady na to máme hodinu cooldown, teda nevím, jestli mě ho uznal, nevím, kde vidím, neuznal, OK, hodina cooldownu neuznal, trošičku škoda, trošičku smolík, zapomínám tady na ty instance, že tady jsou. Nechceš, nebudu teďka si s ním vypisovat, sorry bro, není to nic proti tobě, ale teďka na videjko nechci si tady vypisovat. Koukám, že mám tady teda padá elixír cechu i, pomáhá zvyšovat úrovně cechu v rozmezí 1 až 40, takže cechy by tady taky měly být dost důležitý. Já tu tady teda jedu ty instance tak jako halabala, tak jak se mi zrovna líbí. A proč, škoda, že to tam nejde dát pravým, no, ono to je to trošičku otravný to tam takhle dávat, on určitě na to nějaký fígl a teď si říkáte, kurňa Elnáre, ty seš úplně blbej, proč si to tam nezaklikneš, nebo nějaký pickup filter tady určitě bude taky, ale teďka, jak říkám, nechci do toho nějak zasahovat. A kolik nám chybí těch metinů? Podíváme se, metin boje 1, OK, takže si tady zničíme ještě jeden. Koukám, toho sobíka máme, ale nevím, proč se nám tady nezobrazuje, což je trošičku škoda. Kde máme tu průmku, hodíme to do průmky. Super. Tohle tady budu taky průběžně klikat. Truhla bohů draků, to se hodí. Nice, to si určitě rozklikneme. A metiny boje teda jsou hotový. Druhá metinologie je za námi. A teď jsou teda na řadě bitvy, které bohužel nejsou spavnutý. Takže já se vrhnu na ty vojačky. A ty vojačky určitě budou u nějakého toho tady nahoře, co tady jsou za souřadnice. 771, je tady něco s tím, nějaký metin. To je kde? To není tam, kde jsme chtěli, to je úplně na druhé straně, ale taky tady jsou ty vojačky, takže tady bychom ten quest možná mohli i z toho splnit, což by bylo nice, aby jsme nemuseli už nikam jinam. A stejně asi ne. Ještě 9, nějaký tady dole vidím teda. Koně jsme z začátku nedostali, nebo jsem slepej?
Možná jsme koně z začátku ani nedostali, protože jak říkám, tady se to valí primárně přes ty proměny. Je to vlastně metin, který se valí vesměs jenom přes ty proměny. Jelikož proměny zvyšují damage, co já vím, tak Lukař do proměny bývá dobrý. Nevím, proč tady ty Myung jsou vyznačený jako bossové, když z nich nepadá nic jakože special, bych to nazval. Ale ještě 5 těch vojaček, ale já tady žádný nevidím, takže to budeme to muset vyčistit. Kurňa, pojďte za mnou. Budeme to muset vyčistit, aby se tady respavnuli další. 4 ještě koukám, že musíme zničit, OK. Tak já to tady chvilku budu sekat a jak to budu mít, tak se vám ozvu. Tak, zbývá nám poslední, bylo to docela rychlý. A tady už ke mně běží, takže to budeme mít hotový. 75 začarek a nějaký yangy, super, paráda, červená stuha do vlasů. Nevím, jestli se vyplatí je tady farmit, jestli z nich fakt něco padá, co může padnout, což si myslím, že asi ale ne. Něco nějak jako důležitýho, nebo co bychom potřebovali. Takže 5krát metin bitvy teďka a 20krát jak to černého větru, což už je druhá vesnice. Takže já bych zašel tady na ty bitvy zničit. A chtěl bych to fakt dělat tak jako postupně. Ukážeme si první město, ukážeme si druhé město, ukážeme si orky, ukážeme si poušť a tak podobně, že bychom to prostě všechno tak jako postupně jeli. Já vím, že teďka za začátku to časově náročný vůbec není a že potom časem to prostě bude o dost víc náročnější, ale pojďme to aspoň takhle zkusit. Majitel si všimnul, že to video první mělo úspěch, takže mi napsali, že by chtěli další videjko, takže uvidíme, jak třeba vy to oceníte, nebo jak jim se to bude líbit. Co by mě zajímalo, jestli to u toho biologa to můžu přeskakovat nějak, nemůžu, protože když tady mám ty drahokamy, tak já vlastně nemůžu odevzdávat třeba ty další, jo, že to musím odevzdat postupně. Jak říkám, samozřejmě někdo, jestli tady nějaký tlačítko skrytý, kterým se to dá přeskočit, tak se omlouvám, ale nevím o něm. Samozřejmě mohl jsem si to zjistit, ale to bych nebyl já. Já většinou ty metiny mám rád, když je hraju prostě takhle, hnedka, bez nějakýhokoliv zjišťování, že si to všechno vlastně zjišťuju tak nějak za pochodu. Pokud to samozřejmě není prezentační video, ale prezentační video tady z tohle serveru už máme, takže to si myslím, že není potřeba. Já teda nemám nabonusovaný jenom brnko, jsem se koukal, nevím proč, já jsem možná to svoje prodal, jak jsem tady měnil ty, jak se tomu říká, jak jsem to tady dával do toho koše, tak jsem si to určitě nasadil, to brnko plus 0 a nemám v tom teď žádný bonusy, kde mám to ze silkou, jo. 1500 ZB jasně stačí, hodnotu tam nepotřebujeme, pojďme si ještě zničit ty 2 metiny a pak už nás vlastně čeká ta druhá vesnice. Přemýšlím, že bychom si do té druhé vesnice ještě zašli, ale zase ono by to bylo nadlouho. Já tady spíš zkusím udělat nějaký progress off screen a nějak bych tu postavu připravil na tu druhou vesnici, koukl, kde se dá sehnat nějaká lepší zbraň, pořešil bych nějaký lepší brnko. Koukám, že tady ty bonusy byly maximální, takže škoda, že jsem o to brnko přišel. Já si pak založím druhého ninju a to brnko si přehodím, to asi není zas takový problém, to je to poslední. A ono to tady XP i do nějakého levelu 24, což je nice, síla nám rozhodně zvedne taky ten damage. A pak tady za přátelského dostaneme i nějaký bonusy do PVMka, což je nice. Já do toho takhle budu zase i kouzlit, ono jako přece jenom 2K je docela dost, to jsou 4 seky. A ona ta léčka je docela rychlá a metinologie je za náma. Super. Třetí metinologie je hotová. Já to tady zase všechno takhle tady nahážu, aby jsme se tady toho zbavili. Budu se muset podívat, jestli tady není nějaký ten pickup filter, abych tohle nemusel dělat pokaždý, co rozbiju pár metinů. Já to udělám asi rovnou teď. Nastavení hry, nezvrat equip, jasně, máme to tady brnění, zbraně, šperky, všechno si to zaklikneme, nechceme, aby nám to tady sbíralo takové blbosti. A koukám, že teda máme skoro yangy na tu proměnu, ale co tady máme za metinologii? Máme tady ještě lačnosti, takže na ty metiny lačnosti bychom se ještě mohli podívat. Ono to teda asi trošičku bude trvat, protože ty metiny jsou o něco lepší. Ale pokud tady nafarmím, to jsem nechtěl, já jsem si dal omylem za masko, pokud tady nafarmíme těch 500k, což si myslím, že bychom mohli, tak rovnou tu proměnu koupím
aby jsme si podívali, jaký bude rozdíl v tom damage, což si myslím, že bude ale velký, protože já si tady navíc ještě nasadím ten luk, který má větší obranu a s tím by to mělo jet úplně krásně. Koukám, že ty Yangy tady padají zvláštně 5, 6, 7, ale asi to tak je schválně a má to nějaký důvod. Takže chybí nám nějakých teda 15 000, aby jsme si mohli koupit tu úplně základní výbavu. Pak tady jsou vylepšený, ale to potřebujeme potom různý věci na to. Tady si můžeme kupovat potom mladýho pavouka, černýho orka, ale nám bude stačit teďka jenom ten divoký pes. Takže už na to máme, což je nice. Dáme se vytvořit mramor a hodí se nám to tady takhle rovnou do inventáře, super. A když si tady nasadíme ten luk, jasně, už se nám nasadil, dáme tu kuličku, tak se změníme v takovýhle krásného pejska a ten damage je 3000, prostě nasek. Předtím, jenom abych vás uvedl do děje, jsem s těma díkama bral 500, samozřejmě je to o trošičku pomalejší, ne o tolik, ale Metin už je prostě teď zničený. Takže ta proměna se tady rozhodně vyplatí. Věřím tomu, že ten černý ork je o něco lepší, nevím jak ten pavouk. Pavouk má možná větší rychlost útoku, ten divoký pes je prostě takovej ten základ, ale jako boost pěkný, damage to udělá hodně pěkný, takže rozhodně nezapomeňte, jakmile hnedka si nafarmíte nějaký Yangy, tak koupit rozhodně proměnu a farmit nějakou dobu v té proměně. Nevím, na jak dlouho ta proměna tady je nastavená, 34 minut, takže půl hodinky. A za půl hodinky si myslím, že úplně v klidu vyděláte zpátky těch 500 000, co jste za to dali. A nevidím v tom žádný problém. Tady tyhle věci teďka asi momentálně nás tady z toho nic nezajímá. Nás tady zajímá asi akorát jenom ten mazlík, v kterým si dáváme vlastně ty bonusy a tak. Pojďme se podívat, metinologie 5, 10 metin černoty a 20krát jak to větru. Pojďme se tam jenom tak jako na okraj podívat, já jsem si dal teda modrou a pojďme se jenom tak jako na okraj podívat do té bakry. Když si tady teda rozklikneme respawny, metin černoty, tady máme teda 5krát jenom, ono to tady na startu tady muselo být asi docela zajímavý, když těch metinů je tady jenom málo, ale zase už je tady 5 cháček, což vlastně v tom prvním městě není. Trošku škoda, že ten pes nezabíjí i ty mobky, který stojí třeba za ním, protože jsou to free expy, ale jinak je to v pohodě, jako v pohodě damage. Já bych tady udělal 30, udělal bych parošku, natočil tam nějakou průmku a pokračoval dál. No, já asi nemá smysl to tady teďka nějak točit, ono to bude teďka časovějc náročnější a náročnější, všechno bude trvat díl. A já tady teďka takhle budu expit, budu dělat progres, připravím postavu na další video. A vy mi dejte vědět, jak se vám třeba tahle série líbí, případně jak se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr a komentář. A to bude z tohle videa všechno. Díky za sledování, mějte se krásně a čau.